Konnichiwa Mina Uhry Svora, online memory lifraku, video scoutu, zase neobvykle. A máme tady dva scouty v jednom videu. Ten hlavní bude na Alice. Název toho scoutu je Anime Premiere Special Scout, kde vlastně, bože to je, nevím, kde to, jaká doba to je, nám vyšlo pokračování Sora Online, Alice Station, War of Underworld. Takže k tomu přidala tady ve hře Memory Defrag jako premiéra za to postava Alice šestková. A i když ta Alice už je ve několika těch podobách, ale je skoro pořád stejná, akorát nějaké statistiky a tak, určitě se tam liší. Ale do také hloubky nepůjdu, nebo nechodím ani. To až mimo záznam, když budu dělat eventy. Plus je zde ještě další scout, který se jmenuje Selection Scout, kde máte šestkových postav. Step Up Scout, tím pádem, že jakou úroveň dáte, tak máte i napsané. Jaký tam máte drop, jaké krystaly dostanete, a když dáte páty, tak máte jednu šestkovou garantovanou postavu. Já dám jenom 125 memory diamonds. Oba dva dám, na oba dva ty scouty na 125 memory diamonds, to je 250, což mi akorát tak vyjde, takže uvidíme, jestli něco dostanu. Jdeme na to. První dáme tu Aris. Tak něco tu je, jestli tam bude ona, to nevím. Tak, bude tu ona? Ne, to není. Argo. Tady tež nic, to je Jolko. Tak, teď. Sači. Tak, pojďme. Nic. Sači zase, OK. Když tam bude speciální zvuk, tak je to jasné. Kibou. Nic. Buď tam bude ta Alice, nebo tam bude nějaká čtvrtka nebo pětka. Něco z toho. Tak co? Teď tu je ten zvuk, na který jsme čekali, nebo já čekal. Tak kdo tam bude? Je tam Suguha, čtvrková. Já jsem říkal, buď tam bude čtvrka nebo pětka, ta šestka, ale jste jsem podle toho animace, co byla, poznám, že tam asi nebude, ale ta, já už si ty animace vždycky zapomenu, nepamatuju, ale je tam Suguha, jak jsem říkal, čtvrková, kterou ani nemám, napsal mi to tam nahoře jako nova, takže OK. Takže jsem spokojen, aspoň je ta nová postava. Takže dostal jsem čtvrkovou Suguhu, aspoň něco. Já už mám tolikrát tu Alice v všech možných těch hlavních variantách v tím brnění, ale tady tu teďka nemám, ale možná ji někdy získám, takže kdo ví. Teďka se přesuneme na ten Selection Scout, takže uvidíme, jestli tady dostanu jednu z těch postav, tady z těch bych, mě to docela jedno, protože ani jednu z nich myslím nemám, takže jo, tak co, tady nic, žádná animace special. Kdybych to skipl, tak já to protíkám. Nic, Argo. No, vypadá to, že asi nic. Ve dnešních videu prostě moc zvlak nemám, dostal jsem tu čtvrku Suguhu. Takže musím se spokojit s tím, no, 250 memory diamonds v čudu. Tu Alice trochu jsem chtěl, protože jsem si poslední z těch sérií Ice Station oblíbil. A už ji pak mám tolikrát, že bych jsem ji chtěl znova. Tak co? Dostal jsem jenom ty krystaly, takže kdybych dal znova ten nějaký multiscout, tak dostanu krystaly, které můžu využít. To jsem teď nechtěl multiplayer. Honem, tady scout, jo, když tady dám ten scout, kromě toho jsou tu nové scouty, tady vidíte nový scout Kirita, ale když dám za krystaly, tak tady ty ne, jo, takže kdybych dal ještě jeden multi scout,
tak dostanu za, bych možná dostal ty krystalích 5, takže jsem bych mohl dát za ty krystaly, kde bych měl jednu tu garantovanou postavu. Ale bohužel musím se smířit tím, protože tam vši už stojí myslím 250 memory diamonds a zítra to dokonce končí 5.12. v 7 hodin myslím ráno a ta Alice taky, takže se musím spokojit s tím, že někdy tu Alice v budoucnu získám z nějakého jiného scoutu anebo jednu z těchto postav. A to je asi ode mě vše, ti z vás to zkoušeli, jeden z těchto scoutů, jestli na tu Alice anime premiéra, special scout nebo selection scout, tak napište, koho z těch selection scout postav z těchto šestí byste chtěli. Pokud jste zkoušeli na tu Alice, tak jestli jste dostali Alice, to si o ní třeba myslíte, jestli jste si ji oblíbili, co na ní říkáte v té nové sérii. A jestli jste ji dostali, no a to je ode mě vše, já se s váma učím, Rifiri, čau. Sapi shii